Srimad Bhagavatam, Canto 2, Chapter 4, Text 8, Translation and Commentary by His Divine Grace Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Founder Acharya of ISKCON. Translation. O learned Brahmana, the transcendental activities of the Lord are all wonderful, and they appear inconceivable because even great endeavors by many learned scholars have still proved insufficient for understanding them. O učený brámano, všechny transcendentální činnosti Pána jsou podivuhodné a zdají se být nepochopitelné, protože ani mnoho vzdělaných učenců jim i přes veliké úsilí nedokáže porozumět. Purport. The acts of the Supreme Lord in the creation of just this one universe appear inconceivably wonderful. Jakým způsobem nejvyšší Pán stvořil byt jen tento jediný vesmír se zdá nepochopitelné a podivuhodné. And there are innumerable universes and all of them are aggregated together, and all of them aggregated together are known as the created material world. A existuje nespočetně mnoho vesmírů, které všechny dohromady tvoří hmotný svět. And this part of his creation is only a fractional portion of the complete creation. Tato část Pánova stvoření je pouze nepatrnou částí úplného stvoření. The material world stands as a part only ekangshena sthito jagat. Hmotný svět je jedním dílem. Supposing that the material world is a display of one part of his energy, the remaining three parts consist of the Vaikuntha Jagat, or spiritual world described in the Bhagavad Gita as Madhyama or Sanatan Dhamma, or the eternal world. Je projevem 1/4 Pánovy energie a zbývající 3/4 tvoří Vaikuntha Jagat, neboli duchovní svět, který je popsán v Bhagavad Gita jako Madhyama či Sanatan Dhamma, věčný svět. We have marked in the previous verse that he creates and again winds up the creation. V předchozím verši je řečeno, že Pán vytváří celé projevení a pak vše opět zničí. This action is applicable only in the material world because the other greater part of his creation, namely the Vaikuntha world, is neither created nor annihilated, otherwise the Vaikuntha Dham would not have been called eternal. To lze vztáhnout pouze na hmotný svět, protože druhá větší část jeho stvoření nazývaná Vaikuntha není ani stvořena, ani zničena, jinak by se Vaikuntha Dham neoznačoval jako věčný. The Lord exists with Dham, his eternal name, quality, pastimes, entourage, and personality are all a display of his different energies and expansions. Pán existuje zároveň s Dhámem a jeho věčné jméno, vlastnosti, zábavy, doprovod a osobnost jsou projevy jeho různých energií a expanzí. The Lord is called Anadi, or having no creator, and Adi, or the origin of all. Pán se nazývá Anádi, neboli nemající stvořitele, a Ádi, neboli původ všeho. We think in our own imperfect way that the Lord is also created, but the Vedanta informs us that he is not created. My si se svým nedokonalým uvažováním myslíme, že Pán byl také stvořen, ale Vedanta nás informuje, že tomu tak není. Rather, everything else is created by him. Narayana paro vyaktat. Naopak on tvoří vše ostatní. Therefore, for the common man, these are all very wonderful matters for consideration. Pro obyčejného člověka je velice těžké tyto věci pochopit. Even for great scholars, they are inconceivable, and thus such scholars present theories contradictory to one another. Ani velcí učenci to nechápou a proto předkládají teorie, které si navzájem odporují. Even for the insignificant part of his creation, this particular universe, they have no complete information as to how far this limited space extends, or how many stars and planets are there, or the different conditions of those innumerable planets. Ani o bezvýznamné části Pánova stvoření, o tomto jednom vesmíru nemají úplné informace. Nevědí, jaké jsou jeho rozměry, kolik je v něm hvězd a planet a jaké jsou životní podmínky na těchto nesčetných planetách. Modern scientists have insufficient knowledge of all this. Moderní vědci o tom všem mají pouze dílčí poznání. Some of them assert that there are 100 million planets scattered all over space. Někteří z nich tvrdí, že ve vesmíru je zhruba 100 milionů planet. In a news release from Moscow dated 2/21/60, the following piece of knowledge was relayed. Jedno zpravodajství z Moskvy dne 21. února 1960 ohlásilo následující informace. This is within quotation marks. Russia's well-known professor of astronomy, wait for it, the name that you all know very well, Boris Vorontsov Velyaminov. You all know that name, right? Určitě znáte to jméno všichni. He was well known. He went on an easy journey to other planets in the meantime. On se vydal na snadnou cestu na jiné planety, tím byl známý. Probably his space rocket went like that. A asi se jeho raketa zase otočila čmákem dolů.
down to the lower planets. Anyway, the well-known professor of astronomy by the name of Boris Vorontsov-Velyaminov said that there must be an infinite number of planets in the universe inhabited by beings endowed with reason. Takže to je citát z těch novin. Známý ruský profesor astronomie Boris Vorontsov-Velyaminov řekl, že ve vesmíru určitě existuje nekonečné množství planet, na kterých žijí bytosti obdařené rozumem. It could be, this is being presented as knowledge, it could be that life similar to that on Earth flourishes on such planets. Tohle to se vydává za poznání. Je možné, že na těchto planetách kvétá život podobný životu na Zemi. Doctor of chemistry Nikolai Zhirov, covering the problem of atmosphere on other planets, pointed out that the organism of a Martian, for instance, could very well adapt itself to normal existence with a low body temperature. Doktor chemie Nikolaj Žirov, který se zabývá výzkumem ovzduší na jiných planetách, poukázal na to, že například organismus Marťana by mohl být velice dobře přizpůsoben normální existenci s nízkou tělesnou teplotou. He said that he felt that the gaseous composition of Martian atmosphere was quite suitable to sustain life of beings which have become adapted to it. Řekl, že cítí, že plynné složení atmosféry Marsu je zcela vhodné pro živou bytost, která je mu přizpůsobena. End of quote. Konec citátu. This adaptability of an organism to different varieties of planets is described in the Brahma Samhita as vibhuti bhinnam. That is, each and every one of the innumerable planets within the universe is endowed with a particular type of atmosphere, and the living beings there are more perfectly advanced in science and psychology because of a better atmosphere. Technology. Psychology. Here it's written psychology, and in your translation it says technology. Yeah. Okay. Tuto adaptilitu organismu na různé druhy planet popisuje Brahma Samhita jako vibhuti bhinnam. Každá z nespočetně mnoha planet v tomto vesmíru má svůj určitý druh ovzduší a živé bytosti na různých planetách jsou díky lepšímu ovzduší více pokročilé ve vědě a psychologii. Check it out in the BBT Translators Conference. Vibhuti means specific powers and bhinnam means variegated. Vibhuti znamená zvláštní síly a bhinnam znamená rozmanité. Scientists who are attempting to explore outer space and are trying to reach other planets by mechanical arrangements must know for certain that organisms adapted to the atmosphere of Earth cannot exist in the atmosphere of other planets. Easy journey to other planets. Vědci, kteří se pokoušejí prozkoumat vnější prostor a snaží se dosáhnout jiných planet mechanickými prostředky, si musí uvědomit, že organismus adaptovaný na ovzduší Země nemůže existovat v ovzduší jiných planet, snadná cesta na jiné planety. One has to prepare himself therefore to be transferred to a different planet after being relieved of the present body, as it is said in the Bhagavad Gita. Pro přemístění na jinou planetu po opuštění současného těla se tedy člověk musí připravit, jak je řečeno v Bhagavad Gitě. Yanti deva vrata devan pitrin yanti pitri vrataha bhutani yanti bhuteja yanti mad yajino pimam. Those who worship the demigods will take birth among the demigods. Those who worship ghosts and spirits will take birth among such beings. And those who worship me will live with me. Ti, kdo uctívají polobohy, se narodí mezi polobohy. Ti, kdo uctívají duchy, se narodí mezi takovými bytostmi a ti, kdo uctívají mě, budou žít se mnou. Maharaj Parikshit's statement regarding the workings of the creative energy of the Lord discloses that he knew everything of the process of creation. Způsob, jakým se Maharaj Parikshit tázal na činnosti tvůrčí energie Pána, svědčí o tom, že již o vzniku stvoření všechno věděl. Why then did he ask Shukdev Goswami for such information? Proč se tedy ptal Shukadeva Goswamiho na takové věci? Maharaj Parikshit, being a great emperor, a descendant of the Pandavas and a great devotee of Lord Krishna, was quite able to know considerably about the creation of the world, but that much knowledge was not sufficient. Maharaj Parikshit byl velký panovník, potomek Pánduvovců a velký oddaný Pána Krišny, a proto není divu, že měl velké znalosti o stvoření světa, ale toto jeho poznání bylo stále nedostatečné. He said therefore that even greatly learned scholars fail to know about that even after great effort. Řekl proto, že i velcí vzdělaní učenci to nedokáží poznat ani po velkém snažení. The Lord is unlimited and his activities are also unfathomed. Pán je neomezený a jeho činnosti jsou také neomezené.
with a limited source of knowledge and with imperfect senses, any living being up to the standard of Brahmaji, the highest perfect living being within the universe, can never imagine knowing about the unlimited. Žádná živá bytost až po úroveň Brahmáčího, nejdokonalejší živé bytosti ve vesmíru, si nedovede představit poznání o neomezeném, pokud své poznání čerpá z omezeného zdroje za pomoci nedokonalých smyslů. We can know something of the unlimited when it is explained by the unlimited as it has been done by the Lord himself in the unique statements of the Bhagavad Gita, and it can also be known to some extent from realized souls like Shukadev Goswami, who learned it from Vyasadeva, a disciple of Narad, and thus the perfect knowledge can descend by the chain of disciplic succession only, and not by any form of experimental knowledge, old or modern. O neomezeném můžeme něco vědět jedině tehdy, je-li to vysvětleno neomezeným, jak to učinil Pán samotný v jedinečných verších Bhagavad Gity. A do určité míry se také můžeme něco dozvědět od realizovaných duší, jako je Šukadev Goswami, který se učil od Vyasadeva, žáka Nárady. A tímto způsobem k nám může sestoupit dokonalé poznání řetězcem učenické posloupnosti a nikoli v podobě experimentálního poznání, ať už starého či moderního. In the class I gave previously here this time, I was saying how we have to understand knowledge of Krishna's greatness before we can properly begin to appreciate his sweet and intimate loving dealings. Na své minulé přednášce tady jsem vysvětloval, jak musíme nejdřív chápat poznání Krišnovy velikosti, dřív než se můžeme snažit porozumět jeho láskyplným vztahům s Oddaný. So I'd like to elaborate on that a little more. Takže bych tohle ještě chtěl rozvést to něco víc. That why Parikshit Maharaj is presenting such queries to Shukadev Goswami. Proto Maharaj Parikshit klade takové otázky Shukadevovi Goswami. It's not that you study about Krishna's greatness more and more and more and more, and all of a sudden something goes ding in your brain, and then you can appreciate Krishna's sweetness. A neznamená, že budete studovat o Krišnově velikosti víc a víc a víc a pak vám něco klikne v hlavě a budete moct chápat Krišnovu sladkost. Rather, if we hear about Krishna in his greatness from devotees like Shukadev Goswami, then hearing about his greatness will automatically awaken loving feelings for Krishna. Ale když nasloucháme o Krišnově velikosti od realizovaných oddaných, tak to v nás probudí láskyplné city ke Krišnovi. Yasyang vaishyamanayam Krishne paramapurushe bhaktirudpadyate pungsa shoka moha bhayavaha. Prabhupada translates this verse that simply by hearing about Krishna, the Supreme Person, then bhakti in this verse he translates as loving feelings for Krishna will arise within the heart and dispel all fear, lamentation and illusion. Prabhupada překládá tento verš, že nasloucháním o Krišnovi se v srdci probudí bhakti neboli láskyplné city vůči Pánu, které rozptýlí v srdci veškerou temnotu a iluzi. This is the difference about hearing the greatness, about the greatness. One of the differences about hearing about the greatness of God from those who are in a mediocre level of religion and those who are on the topmost platform, like Shukadev Goswami. To je jeden z rozdílů v naslouchání o velikosti Pána od těch, kdo jsou na střední úrovni oddanosti a od velkých duší, jako je Shukadev Goswami. Mediocre religionists emphasize the greatness of God. Ta střední náboženství zdůrazňují velikost Boha. And though they say you should love God, they emphasize more that you should fear him. A i když říkají, že bychom měli milovat Boha, tak víc zdůrazňují, že bychom se ho měli bát. He's good, he's great, so if you don't do what he says, then he'll smash you. So be careful. On je veliký a když nebudete dělat to, co on chce, tak vás rozdrtí, tak si dávejte pozor. Or in the words of a song that we were supposed to sing at the Catholic school I went to, God speaking, I will smite him ad infinitum. Translate that into Czech, if you can. No. Jak jsme zpívali v katolické škole, kam jsem chodil, tak Bůh říká, já je budu drtit do nekonečna. Něco takového. God's sitting up in heaven. Prostě budu je být až do nekonečna. God's sitting up on a cloud.
feeling angry as usual. Bůh sedí na svém mráčku Sitting down, rozlobený jako looking down obvykle. and throwing thunderbolts at all the bad people on earth. A dívá se dolů a háže blesky na všechny špatné lidi tady na zemi. This is based on a very primary understanding of God, which virtually amounts to a misunderstanding. A to se zakládá na úplně předběžném pochopení Boha, které nakonec vede k nepochopení. But actually God is the supreme loving person. Bůh je nejvyšší milující osoba. And Shukadeva Goswami is a devotee situated on the topmost platform of loving Krishna. A Šukadev Goswami jako oddaný na nejvyšší úrovni lásky ke Krišnovi. As is Parikshit Maharaj. Stejně jako je i Maharaj Parikshit. So, as will be commented, as Sutta Goswami will comment a little later, Potom, jak bude komentovat, Shonak Rishi will comment that when Sutta and Parikshit met, there must have been discussion of the loving pastimes of Krishna. potom budeš Shaunaka Rishi komentovat, že když se setkali Parikshita a Šukadev Goswami, určitě muselo docházet k rozhovorům o Krišnovi. This is the subject matter of Srimad Bhagavatam. To je téma Srimad Bhagavatam. There are 10 subjects defined, but they can be understood in two main categories. Je popsáno 10 námětů Bhagavatamu, ale dají se chápat ve dvou základních kategoriích. That is tattva jnana and rasa jnana, knowledge of Krishna's position, Tedy tattva jnana a rasa jnana, poznání o Krišnově postavení, and knowledge of his loving dealings. a poznání o jeho láskyplných vztazích. That means tattva jnana means the knowledge of Krishna's ontological position, Tattva jnana znamená poznání Krišnova ontologického postavení and then knowledge of his personality. a poznání o jeho osobnosti. Out of these two, ultimately knowledge of, not only knowledge, but interacting with Krishna in loving dealings is ultimately more important. A z těchto dvou poznání, a nejen poznání, ale i láskyplné jednání ve vztahu s Krišnou je důležitější. That's why we see that in Vrindavan, the inhabitants of Vrindavan, they're not very much concerned with knowledge of how Krishna is creating the universes. Proto vidíme, že obyvatelé Vrindavanu se nezajímají příliš o to, jak Krišna stvořil vesmír. They don't, even if they know about that, then their loving feelings for Krishna that subordinates that knowledge in their consciousness. They're not concerned with Krishna's creating the universes. They're more concerned with feeding him what's he going to eat tonight for his supper. A i když o tom vědí, tak jejich láskyplné city vůči Krišnovi dávají tohleto poznání o Krišnově tvoření na nižší úroveň a víc je zajímá, co uvaří Krišnovi k večeři. But to reach that platform of understanding Krishna, it is for us who are completely devoid, conditioned souls who are devoid of any knowledge of Krishna, it is first necessary to understand his position. Ale abychom my, kteří nemáme vůbec žádné poznání o Krišnovi, abychom pochopili tohle vznešenou úroveň, tak nejdřív musíme znát jeho základní postavení. And understanding his position also means understanding our position in relationship with him. This is called sambandha gyan, knowledge of relationship. A znát jeho postavení zároveň znamená znát naše postavení ve vztahu k němu, tomu se říká sambandha gyan, neboli poznání o postavení. Chaitanya Mahaprabhu summarized that very simply, Jiva Swarupoi Krishna Nityadas. The position of the jiva, the limited soul, is the servant of Krishna. Chaitanya Mahaprabhu to jasně shrnuje slovy, že postavení malé živé bytosti je, že je služebníkem Krišny. Because Krishna's position is Krishna Surupoi Jiva Nitya Prabhu. He is always the master of the living beings. Krišnovo postavení je, že je vždy pánem živých bytostí. So these are the subject matters of Bhagavatam as described in the beginning of Bhagavatam. Takže to jsou náměty Bhagavatamu, jak jsou na začátku Bhagavatamu popsány. That what is the position of Krishna? Jaká je pozice Krišny? Janmadhyasya yatonvayad itratas chatesh pavijnaswarat. In one verse, the majesty, greatness and inconceivable wonderful position of Krishna is summarized at the beginning of Bhagavatam.
V jednom verši na začátku Šrimad Bhagavatamu je shrnuta majestát a velikost a nepochopitelná moc nebo postavení nejvyššího pána Šri Krišny. And it is emphasized in the second verse of Bhagavatam. Who can understand this subject matter? A druhý verš Bhagavatamu popisuje, kdo může tohle téma pochopit. That this is not for pretentious people. Že to není pro povrchní lidi nebo This knowledge is not to be understood simply by experiment and study. Tohle poznání se nedá pochopit experimentem a studiem, but by purification of heart. ale očištěním srdce. Persons who are nirmad saranam satam, freed of envy, they can understand. Ti, kdo jsou nirmad saranam satam, kdo zbavení závisti, tak to můžou pochopit. And that will give them entrance into rasa, or sweet loving relationships and dealings with Krishna. To jim umožní vstoupit do rasy, navázat sladké láskyplné vztahy s Krišnou. So, Pibata Bhagavata Rasa Malayam, those who are nirmad saranam, those who are free from envy or endeavoring to be free from envy, they're enjoined to go on drinking this bhakti ras as found in Srimad Bhagavatam. Takže těm, kdo jsou prosti závisti nebo kdo se o to snaží, je dán tento pokyn, aby dál a dál pili tento nektar Srimad Bhagavatam. Now, here Parikshit Maharaj is asking Shukdev Goswami to explain about the greatness of Krishna. Tady Parikshit Maharaj žádá Šukadev Goswamiho, aby popsal velikost Krišny. But it's not appreciating that greatness of Krishna when it's heard from a devotee like Shukadev Goswami, that gives rise to loving feelings about Krishna. Když jsou ty popisy Krišnovy velikosti podány takovým oddaným, jako je Šukadev Goswami, tak to probouzí láskyplné vztahy ke Krišnovi. Here Parikshit Maharaj is expressing the Lord is adbhuta karmanaha. His activities are wonderful. Tady Parikshit Maharaj říká, že pán je adbhuta karmanaha, že jeho činnosti jsou úžasné. And durvibhavyam inconceivable. A durvibhavyam nepochopitelné. So much so that it's inconceivable even to great scholars. Až do té míry, že ani velcí učenci je nemohou pochopit. That simply by academic endeavor it is not possible to understand the greatness of Krishna. Jenom nějakým akademickým snažením není možné pochopit velikost Krišny. But it is possible to understand by bhakti, by devotion, by which the Lord reveals himself. Ale je možné i pochopit skrze bhakti, oddanost, díky které se pán vyjevuje. Prabhupada always translated bhakti as devotional service. Prabhupada vždycky překládal bhakti jako oddaná služba. Generally scholars translate bhakti as devotion, but Prabhupada, to make it more clear, translated as devotional service. Učenci obvykle to překládají jako oddanost, ale Prabhupada, aby to udělal ještě jasnější, tak překládal oddaná služba. Atah Shri Krishna namadi nabhaved grahyam indriya sevan mukhi jivadu swayameva spurati adaha. Krishna is inconceivable. His name, form, qualities and pastimes cannot be understood by any material endeavor. Krishna je nepochopitelný a jeho jméno, podobu a zábavy nelze pochopit žádným hmotným snažením. But for those who are sevanmukh, inclined to serve Krishna, then he reveals himself to them. Ale pro ty, kdo jsou sevanmukh, kdo mají sklon sloužit Krishnovi, tak těm se vyjeví. Sevanmukh is the opposite of bahyamukh. This word was quoted in the last two Srimad Bhagavatam classes. This word bahyamukh, which means turning one's face away from Krishna, becoming inimical to Krishna. Sevanmukh je opak slova bahirmukh, které tady dvakrát už zaznělo na přednáškách, které znamená odvracet se od Krishny. Ignoring or avoiding Krishna. Ignorovat ho a vyhýbat se mu. Sevanmukh means that one can actually relate to Krishna only in the attitude of service. Sevanmukh znamená, že člověk se může nějak vztahovat ke Krishnovi jedině se služebnickým postojem. If we are to reciprocate with Krishna, it must be in a mood of service. Pokud máme se dočkat nějakého opětování s Krishnou, musí to být ve služebnickém postoji. If we are thinking how to enjoy Krishna, then Krishna will not reveal himself. Pokud si myslíme, jak si užívat Krishny, tak on se nám nevyjeví. So the only way to understand Krishna is by bhakti, which means devotional service to Krishna. Takže jediný způsob, jak pochopit Krishnu, je bhakti, oddaná služba Krishnovi. He is the master, we are servants.
On je pán, my jsme služebníci. This is impressed upon us by hearing about his greatness, how he creates innumerable universes. A to je nám zdůrazňováno popisem jeho velikosti, jak tvoří všechny vesmíry. However, we see, as expressed by Parikshit Maharaj here in this verse, that hearing about his greatness doesn't give rise to fear, but it gives rise to feelings of of appreciation of Krishna's wonderful position. Jak tady vidíme ve verši, který říkal Parikshit Maharaj, tak poznávání jeho velikosti nás nevede ke strachu, ale k oceňování, jak jsou jeho činnosti úžasné. So hearing about Krishna's wonderful activities in the matter of creation, hearing about that from great loving devotees like Shukadev Goswami will give rise in the hearts of those who are sevanmukh, inclined to service. That will give rise to loving feelings for Krishna. Takže naslouchání o činnostech stvoření od takových oddaných, jako je Shukadev Goswami, bude probouzet v srdcích a těch, kdo jsou sevanmukh, pocity lásky plného vztahu ke Krishnovi. And like I was saying, it's not that just you hear about Krishna's greatness and then a bell goes off in your brain and then you enter into the rasa. It's not exactly like that. A jak jsem říkal, není to, že budeme naslouchat o Krishnově velikosti a potom se nám najednou prostě otevře mozek a budeme moct chápat jeho rasu. Rather, from the very beginning of Bhagavatam, even while the tattva gyan, or knowledge of Krishna's greatness, is being described, that is being described in a manner which is full of devotional feelings. No a pak už od začátku Bhagavatam, kde se popisuje tattva gyana, Krishnova velikost, tak je to plné pocitů oddanosti. And even we find in the 10th canto of Bhagavatam, which is describing Krishna's wonderful intimate pastimes, we also find there repeatedly descriptions of Krishna's greatness. A i v 10. zpěvu, který popisuje Krishnovi důvěrné zábavy, tak najdeme znovu a znovu popisy jeho velikosti. There are so many prayers in the Bhagavatam to Krishna, for instance by Indra, Brahma, Akrura, who are describing the greatness of Krishna. Je mnoho modliteb, například od Indry, Brahmy, Akrury, kteří popisují Krishnovu velikost. So even in hearing the 10th canto of Bhagavatam, the reader or the hearer is constantly reminded of Krishna's greatness. Takže když čteme nebo posloucháme 10. zpěv, tak se nám pořád připomíná na Krishnova velikost. And the same conclusions are presented therein, in 10th canto. A jsou tam uvedeny stejné závěry. Atapite deva padambujadvayam prasadaleshanugrihita evahi janati tattvam bhagavangsmahimno nachanya ekopi chirang vichinvan. That Lord Brahma, who himself is the Adi Kavi, the original learned person, in this verse kavis are mentioned, learned people. Je tam pán Brahma, který je Adi Kavi, první učenec v tomto vesmíru. So even though he is the original and most learned person within the universe, I když je první a nejučenější osobou ve vesmíru, he expresses to Krishna that without getting a drop of your mercy, no one can understand you. on říká Krishnovi, bez kapky tvojí milosti tě nikdo nemůže pochopit. Prasadalesha anugrahita evahi, without accepting that mercy through the parampara system, one cannot understand Krishna. Bez přijetí takové milosti skrze systém parampary nemůže nikdo poznat Krishnu. One cannot janati tattvam. He's used this word tattvam. One cannot understand the position of Krishna or his greatness. Bhagavans mahimnaha. Even if one is a great learned scholar and studies for many, many years. Používá slovo tatva, že nikdo nemůže poznat Krishnovu velikost a postavení, i kdyby studoval po mnoho let. Even the inhabitants of Vrindavan, they also know about Krishna's greatness. I obyvatelé Vrindavanu vědí o Krishnově velikosti. They may have some insights into it from time to time. Možná vědí, čas od času prostě se jim to nějak vyjevuje. But because their love for Krishna is so overwhelming, then in their minds they relegate that and they think of Krishna as their loving child or friend or lover.
Ale protože jejich láska ke Krišnovi je tak intenzivní, tak raději na něj myslí jako na svoje dítě nebo přítele milence. So this understanding, knowledge of Krishna, it is for the devotee is not simply some dry process of accumulating knowledge. Takže chápat tohle poznání o Krišnovi, to není pro daného jenom nějaký suchý proces, jak hromadit poznání. That dry process of accumulating, shushka gyan, dry knowledge, that is rejected by devotees. Šuško gyan, takové suché poznání oddaní odmítají. What is that? Arasagga kakchushe, gyana nimba phale, rasagga kokil kai, premamramakule. The learned scholars without knowledge of Krishna, they are like crows. Učenci, kteří nemají poznání o Krišnovi, jsou jako vrány. They're simply what they're eating. The crows, they like to eat neem fruits, which are horribly bitter. Co jedí jako ty vrány, rádi zobou do nýmových plodů, které jsou velice trpké. So they find, just like the crow finds pleasure in eating bitter neem fruit. So the persons who are like crows, they are devoid of loving feelings for Krishna. They like to study things like seven-legged animals at the bottom of the ocean. Že stejně jako vránám chutnají ty trpké nýmové plody, tak učenci, kteří nemají žádnou oddanost, žádný poznání o Krišnovi, tak raději studují nějaký sedminohé tvory na dně oceánu. Which knowledge is of no use to them or anyone else, or the seven-legged animals for that matter. Přičemž to poznání o nich nepomůže ani jim, ani nikomu jinému, na to těm tvorům. But they say knowledge for knowledge's sake. Ale oni říkají, je potřeba mít poznání vzájem kvůli poznání samotnému. They get some kind of pleasure out of that. Nacházejí v tom nějaké potěšení. Just like the crows get pleasure out of eating neem fruits. Stejně jako vrány nacházejí nějaké potěšení v tom, že jedí There's ty another nýmové kind plody. of bird which looks quite similar to a crow. Existuje taky jiný pták, který vypadá dost podobně jako vrána. It's called kokil, which is cuckoo, it's translated as. Kokil. Jmenuje se kukil. It's translated as cuckoo, though it's not the same as a kind of cuckoo you get around here. A taky se to překládá jako kukačka, ale není to taková kukačka, jako tady známe. So that the crow makes a very harsh noise. Ka, ka, ka. A vrána dělá takovéhle ošklivé zvuky. Whereas the kokil sings very sweetly and nicely. Zatímco ten kukil zpívá velice sladce a pěkně. So the kokil, the devotee is compared to the kokil, who sings very nicely, and he eats the buds of the kokil bird actually likes to eat the buds of the mango tree. A je řečeno, že oddaný jako ten pták kukil, který zpívá tak sladce, který má velice rád prostě poupata na stromu manga. So devotees, you don't know what mangoes are. Tady neznáte moc manga. Nowadays there are some. Yeah, you get them imported here, but they're useless. Teď se nějaká dovažejí, ale to jsou na nic. They don't have any flavor. Nemají žádnou chuť. So, the kokil, sweetly singing bird, is compared to the devotee who is rasagya. He is knowledge of the loving relationships and dealings of Krishna. Takže ten sladce zpívající pták je přirovnán k oddanému, který je rasagya, který vychutnává láskyplné vztahy ke Krišnovi. So devotees is not that they're not learned. Není to tak, že by oddaní nebyli učení. They may also study the material world. Oni můžou studovat i hmotný svět. But only in as much as is necessary to live in it and to appreciate and to increase their appreciation of Krishna. Ale jenom do té míry, aby tady mohli žít a aby mohli zvětšovat svoje ocenění pro Krišnu. Even if one wants to study as a scientist, the Bhagavatam gives scope for that.
I když někdo chce studovat jako vědec, tak proto je jisto v Bhagavatamu. That if you have that inclination, do so, but that should be for the bringing out what is the greatness of Krishna. Pokud máte takové sklony, tak to dělejte, ale mělo by to vést k tomu, abychom představovali víc a víc velikost Krišny. Idang hipong sas tapasashutasya va svishtasya suktasya cha buddhidatyoho abhichutartho kavibhya nirupita ya uttama shloka gunanavarnanam. Prabhupada said this verse should be the motto of the Bhaktivedanta Institute. Prabhupada říkal, tenhle verš by měl být motem Bhaktivedanta Institutu. Again the word is used, kavibhi, the kavis, the learned scholars. Tam je také použito slovo kavibhi, učení, velcí učenci. That those who have inclination to study or perform austerities or tapasya, shrutasya, svishtasya, sukta, to study the Vedic literature, whatever it may be. Takže ti, kdo mají sklony studovat nebo provádět askezi nebo pročítat Védy, They should do so for the sake of glorifying Krishna. tak by to měli dělat za účelem oslavování Krišny. Prabhupada often from this verse he used to emphasize the word nirupitaha. It is ascertained. Prabhupada v tomto verši zdůrazňoval slovo nirupita, je zjištěno. It is not that in the name of speaking knowledge one should speak all speculative nonsense. Není to tak, že ve jménu poznání by měl člověk mluvit o všemožných nesmyslech. Just like Prabhupada said that science means to observe, hypothesize, experiment and then determine what is the fact. Jako Prabhupada říkal, věda znamená pozorovat, experimentovat, vyvozovat hypotézy a nakonec určit, jaká je skutečnost. But Prabhupada said the modern scientists, they simply observe and then they speak all nonsense. A Prabhupada říkal, moderní vědci jenom pozorují a potom říkají všemožné nesmysly. So they can only go as far as I think, here in this purport it's quoted, I think the well-known scientist feels. That's not science. Takže potom můžou jenom vystupovat s tím, já si myslím a slavný vědec cítí, ale to není věda. But Prabhupada would quote, Nirupita, it is ascertained. Ale Prabhupada citoval, Nirupita, je to zjištěno, potvrzeno. This is actual science. Bhagavat tattva vijnana. This is scientific knowledge of the absolute truth. To je skutečná věda. Bhagavat tattva vijnana je vědecké poznání absolutní pravdy. Just like we were just discussing that people would say to Prabhupada, Swamiji, what do you believe? To jsme mluvili o tom, když lidi říkali Prabhupadovi, Swamiji, čemu do you believe věříte? in life after death? Věříte v život po smrti? And Prabhupada would say, it is not a question of belief, it is a fact. A Prabhupada říkal, to není otázka víry, ale to je fakt. People feel very nervous when you say like this. A lidi byli velice nervózní, když tak mluvil. Because according to their way of thinking, we're always trying to find out the truth and we're always searching different opinions and considering others' opinions. Protože podle jejich pojetí my pořád jenom hledáme pravdu a vyslovujeme nějaké názory a potom posloucháme názory jiných. And it is a paradox of the modern academic ethos that everyone is searching for knowledge, but no one's actually supposed to ever find it. Takže to je takový paradox moderního akademického etosu, že každý hledá poznání, ale předpokládá se, že nikdo ho nemůže najít. They always say that, well, actually we have to consider that our theories may be refined more in future. Pořád říkají, musíme zvážit, že ty naše teorie, že možná v budoucnu toho zjistíme víc. Although they present their theories as facts, which is another kind of cheating. Když předkládají svoje teorie jako fakta, což je zase další druh podvádění. They're not honest, they're dishonest. Oni nejsou upřímní, jsou neupřímní. Even though it's actually a very good, if we want to take it as a hypothesis of reality, that there is a supreme, intelligent, powerful being, actually all observed phenomena fit with that hypothesis. Ale když vezmeme jako hypotézu reality, že je nejvyšší všemocná bytost, tak všechny jevy fenomenálního světa do té hypotézy zapadají. The atheistic worldviews, there are so many difficulties with them. Ateistické světové názory mají tolik problémů. There are so many different theories about
how the universe came out of nothing, for instance. Mnoho různých teorií, například jak vesmír vznikl z ničeho. This is one of the great theories of modern science, that there was nothing and all of a sudden there was everything. To je jedna z velkých teorií moderní vědy, že nebylo nic a najednou bylo všechno. Very scientific. Velice vědecké. They have pages of mathematics to back it up. A mají stránky matematických vzorců, které by to popsaly. There are so many different theories, but their theories, they all run into different problems and they're always having to modify them. Takže mají mnoho různých teorií, ale vždycky se to spojí s nějakými problémy, pak to musí upravovat. And then every so often someone comes along with a so-called discovery which destroys all their old theories, and then they have to make another set of theories based on their new so-called discovery. Pak každou chvíli někdo přijde s nějakým takzvaným objevem, který zničí všechny jejich teorie, takže musí vytvářet nové. However, even if we take it as a hypothesis that everything that exists is designed for a purpose and put in place with a specifically by an intelligent, powerful person overseeing everything, then as a scientific hypothesis, everything observed fits with it. Ale když vezmeme jako hypotézu, že všechno, co existuje, je naplánováno a umístěno do příslušného postavení nějakou inteligentní bytostí za tím vším, tak veškeré jevy do toho zapadají. But they won't even consider. Ale oni tohle nechtějí vůbec brát v úvahu. This is not very scientific. Takže to není moc vědecké. Prabhupada called it rascaldom. Prabhupada tomu říkal darebáctví. There's no need to put any big, long scientific term on their rascaldom, because it's just rascaldom, that's all. Není potřeba proto vymýšlet nějaký dlouhý vědecký termín, protože to je jenom darebáctví. Newcomers to Krishna consciousness may be surprised as to why devotees are always smiting or banging on the heads of the mundane, atheistic, so-called scholars and scientists. Ti, kdo se nově seznamují s vědomím Krišny, tak se můžou divit, proč oddaní pořád se snaží nějakým způsobem napadat tyhle, kdo vystupují jako takzvaní moderní vědci. As Suhotra Maharaj pointed out the other day, Prabhupada had recommended it as part of our sadhana. No, jak podotkl Suhotra Maharaj, tak Prabhupada doporučoval tohle jako část naší sadhany. That the more we kick on the faces of the atheistic scientists, the more we advance in Krishna consciousness. Čím víc budeme ateistické vědce kopat do obličeje, tím větší budeme dělat pokrok ve vědomí Krišny. So that is actually required because, as he was also quoting, our brains are full of stool. Actually, that's what Prabhupada said. That we require to be brainwashed because our brains are full of stool. A to je potřeba taky, protože jak tady zazněl už ten citát, naše mozky jsou plné výkalů a tak potřebujeme je umít. And what is that stool? A co jsou ty výkaly? That is all the atheistic theories that have been directly and indirectly pounded into our brains. We say brain, actually into our consciousness, since the day we were born, or even before that, Tak to even jsou in the womb. všechny ty ateistické teorie, které nám byly vtloukány do mozku nebo vlastně do vědomí už ode dne, kdy jsme se narodili, dokonce už předtím, když jsme byli v lůně. And unless we continue, even after practicing Krishna consciousness for many years, unless we continue to kick on the faces of atheistic scientists, then we will find that they're kicking back on our face. A pokud nebudeme kopat ateistické vědce do obličeje i po letech praktikování vědomí Krišny, tak zjistíme, že oni kopou nás. It's just like we have to chant Hare Krishna. If we think we come to a point, well, now I don't need to chant Hare Krishna anymore. I already made it. I'm fully Krishna conscious. No need to chant Hare Krishna anymore. To je jako když máme zpívat Hare Krishna a v jednom bodě si myslíme, tak teď už nemusím víc zpívat, protože už jsem si plně vědomý Krišny, tak není potřeba. So if we think like that, then we'll find ourselves swimming in the material ocean again, not swimming, drowning. Jestli takhle budeme uvažovat, tak okamžitě zjistíme, že se plaveme, nebo nejen plaveme, ale topíme se v hmotném oceánu. Because although in the beginning stages of Krishna consciousness, chanting Hare Krishna may be a sadhana to fix us in Krishna consciousness, when we're fixed in Krishna consciousness, then we also like to chant Hare Krishna. Takže i když na začátku může být zpívání Hare Krishna naše sadhana, abychom se upevnili ve vědomí Krishna, a když jsme upevnění, tak se nám líbí zpívat dál. So if we say that now I don't need to chant Hare Krishna,
that means that we haven't at all attained to Krishna consciousness. Takže pokud někdo říká, že už nepotřebuje víc zpívat, tak to znamená, že vůbec nedosáhl vědomí Krišny. So in the same way, if we think, well, now I don't need to hear any more about how material life is miserable, how material life is simply cheating, how all these atheistic theories are simply for fooling us all, and then what will happen is that we will again become infected by these atheistic theories. A když budeme si říkat, teď už nemusím poslouchat o tom, jak je hmotný svět plný utrpení a jak je to samé podvádění od těch daremných vědců, tak potom nám to zase jejich ateistické teorie začnou plnit vědomí. And we practically see within our movement that devotees who neglect to follow basic principles of Krishna consciousness, including reading Srila Prabhupada's books, that they may think, well, now I should only read about the highly elevated pastimes of Radha and Krishna. But for all their so-called elevation, they end up eating chocolate and watching soccer on TV, stupid things like that. Ale můžeme vidět, and talking rasa katha now and then between puffs. Můžeme vidět, když i v našem hnutí někteří oddaní si myslí, teď už není potřeba, abych četl dál Prabhupádovy knížky, už můžu studovat jenom nejvyšší rasu mezi Rádou a Krišnou, tak potom zjistíme, že dělají takové nesmysly, jako jedí čokoládu a dívají se v televizi na fotbal. Because we need to regularly hear about we need to regularly hear the Tattva Gyan or Bhagavat Tattva Vigyan, knowledge of the scientific knowledge of the absolute truth, Mukta Sangasya. Nejvyšším pánu, což nás osvobozuje od všech nečistot. And even if we are freed from misconceptions, then a devotee, he desires to free others from those misconceptions. A i když už sami jsme zbaveni všech mylných představ, tak oddaný chce osvobozovat další od jeho mylných představ. Prabhupada explained in one purport that devotee of Krishna means he becomes like a friend of Krishna, and he doesn't like to see his friend insulted or spoken bad about. Prabhupada vysvětloval, oddaný se cítí jako přítel Krišny a nevidí rád, když jeho přátelé ostatní urážejí a prostě o něm mluví špatně. And therefore preaches Krishna consciousness to drive out this rascaldom out of the world. A proto káže vědomí Krišny, aby vypudil tohle darebáctví z tohoto světa. How can someone say I love Krishna and all around people are insulting Krishna and you don't say anything? Jak může někdo říct, já mám rád Krišnu a všude okolo Krišnu urážejí a vy nebudete nic říkat na to? Then where is your love? Tak co je to za lásku? That's not love. To není láska. So love for Krishna means one should go out into the world and preach this message of Bhagavat Tattva Vigyan, scientific knowledge of the absolute truth. Láska ke Krišnovi znamená, že by člověk měl jít ven a kázat tohle vědecké poznání absolutní pravdy. Practically, we just like that example given of devotee in Sri Lanka. Prabhupada was so pleased that he defeated the rascal scientist. Jako se mluvilo o tom oddaném na Srí Lance, tak Prabhupada měl takovou radost, jak porazil ty darebáky vědce. Actually, Prabhupada, we don't see that he was very pleased when his disciples started to discuss so many elevated topics. V skutečnosti Prabhupada nebyl moc rád, když viděl, jak někteří oddaní diskutují o nějakých vznešených tématech. He was pleased when they kicked on the faces of atheistic scientists. On měl radost, když kopali ateistické vědce do obličeje. He was very pleased. Toho velice těšilo. There's one story, there was Svavas Prabhu, he told us that he was on a morning walk with Prabhupada and he thought, I want to say something to Prabhupada at least once in my, I don't know if I'll ever get a chance, let me say something to Prabhupada. Jako vypravoval Svavas Prabhu, jak byl na ranní procházce s Prabhupádou a říkal, já chci aspoň jednou něco Prabhupádovi říct, možná nebudu mít víckrát příležitost. So different devotees on the morning walk were talking about Krishna and the gopis and the different high relationships, and Prabhupada he didn't want to get into a conversation with them about it. A tak na té procházce jiní oddaní mluvili o Krišnovi a gopích a Prabhupada se s nimi o tom nechtěl vůbec bavit. Then Svavas, he interrupted and said, Prabhupada, we're your disciples and we're distributing your books at the airport every day.
A Svatá zprávu do toho vstoupil a říkal, Prabhupádo, my jsme vaši žáci a rozdáváme vaše knížky každý den na letišti. And we're trying to distribute every day 100 big books. A snažím se každý den rozdat 100 velkých knížek. We're not able to do it every day, but we're trying and we're praying for your mercy that we can do it. Nedaří se nám to každý den, ale snažíme se a modlíme se o vaši milost, aby jsme to dokázali. And Prabhupada smiled, a big smile, and said, yes, this is a real disciple. A Prabhupada měl na to velký úsměv, se usmál a říkal, ano, tohle je pravý žák. He simply thinks how to serve and please his spiritual master. On jenom myslí na to, jak sloužit duchovnímu mistrovi, jak ho těšit. So in understanding this great ocean of transcendental knowledge that is Srimad Bhagavatam and the Bhagavad cult, Když chápeme tohle velké transcendentální poznání, velký oceán transcendentálního poznání, kterým je Srimad Bhagavatam a celé učení Bhagavat Bhakti, those who are Prabhupada Anugas, followers of Srila Prabhupada, they try to understand how Prabhupada wanted us to follow, how he presented Krishna consciousness. Tak ti, kdo jsou Prabhupádanugové následovníci Šrily Prabhupády, tak se snaží pochopit, jak Prabhupáda chtěl, aby jsme ho následovali a jak máme chápat vědomí Krishny. With great faith that Prabhupada knows Krishna and he knows how to give us Krishna. S velkou vírou, že Prabhupád zná Krishnu a ví, jak nám dát Krishnu. And that if we simply follow in the way that Prabhupada enjoined us to follow, then certainly we shall attain Krishna. A když jenom budeme následovat tak, jak nám Prabhupáda přikazoval, abychom následovali, tak určitě dosáhneme Krishny. Shri Guru Charane Rati Eishe Utamagati Jai Prasade Puri Sarva Asha. That attachment to the lotus feet of one's spiritual master, that is in and of itself the topmost attainment. Že připoutanost k lotosovým nohám duchovního učitele, to samo o sobě je nejvyšším úspěchem. By which all desires are fulfilled. That means spiritual desires. A to, když dosáhneme, tak tím jsou všechny touhy, to znamená duchovní touhy splněny. And we see practically that Prabhupada, although undoubtedly the topmost devotee on the topmost platform of devotional service, he took great pleasure in discussing these points and establishing how Krishna is the supreme personality of Godhead. Vidíme, že Prabhupád, který nepochybně byl nejlepší oddaný na nejvyšší úrovni oddanosti, tak velice rád diskutoval tyhle základní body, proč je Krishna nejvyšší osobnost božství. In defiance of all bhogis, yogis, rogis and so-called scholars. Aby porazil všechny bhogi, rogi, Yogi means yogi. materialistic enjoyer. Yogi means so-called yogi in this context. Rogi means a diseased person, mentally diseased. Bhogi znamená ten, kdo si užívá smyslu, yogi to jsou takzvaní jogini a rogi je nemocný člověk. So Prabhupada stood against the world. Prabhupád se postavil proti světu. He wasn't trying to make the Hare Krishna popular club. Nesnažil se udělat z hnutí Hare Krishna populární klub. He wanted to establish Krishna as the absolute truth, which is intrinsically that must be unpopular with people who have come to this material world to reject Krishna. A chtěl zavést, že Krishna je absolutní pravda, což je přirozeně nepopulární pro ty, kdo přicházejí do hmotného světa, aby zapomněli na Krishnu. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said that. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur to říkal. That even if the whole world goes against me, kdyby šel celý svět proti mně, and even if nobody ever agrees with me, a i kdyby se mnou nikdo nesouhlasil, and even if all my disciples leave me, a i kdyby mě všichni moji žáci opustili, I will not for one moment stop speaking the absolute truth. Tak ani na okamžik nepřestanu vysvětlovat absolutní pravdu. That is my only duty. To je má jediná povinnost. Hare Krishna. Any questions, comments? Otázky, komentáře. Povídej. Mluvil jste o tom, že bez kapky milosti nelze Krishnu pochopit. A když jsem letěl z Moskvy do Vídně, a
Když jsem letěl z Moskvy do Vídně, jako poslední do letadla přistoupil Maharáč. Tak jsem si říkal, tak fajn, to letadlo nespadne. Nakonec to letadlo nespadlo, akorát jsem se podvracel. A před asi 2 měsícema jsem se dozvěděl, že při cestě z posvátných míst umřel, odešel z těla Maharáč. Chtěl bych vidět proč. Ale nechci, rád bych, kdyby ta odpověď nebyla, že to je karma. Somehow is bewildered that he heard how Tamal Krishna Maharaj left this world. Is this related with the class, this question? No. Okay, can we have any questions related with the class? Protože tahle otázka se nevztahuje k přednášce, tak radši bychom vzali nějaké otázky, které by se pojily s přednáškou. Yeah. Please. Bych se chtěl zeptat, když živá bytost realizuje absolutní pravdu, vrátí se zpátky domů, zpátky do Kršnovi, tak ze které jako z té duchovní oblasti už není návrat do hmotné úrovně, tak jakým způsobem se dostane ta živá bytost do materiálního světa, když jako z duchovního světa není návratu zpátky do materiálního světa. It's not so much connected either. Well, why don't we have some questions connected with the class? Něco, co se týká přednášky. Říkal, že pochopili Krišnu třeba aspoň jediné kapky jeho milosti. Je těžké uvěřit, že každý, kdo se zajímá o bhakti jogu, ji má, jako, jestli by někdy nebylo lepší pro ty začínající odaní nějaký třeba věřit, studovat Krišnu jako Brahman, pak Paramatma, pak takového osoby. They said that for understanding Krishna one needs a drop of mercy, and from out of all of these people who are trying to study Krishna consciousness, not everybody obviously has the drop of mercy. So is it not maybe for somebody better to start with trying to understand Brahman or some other things? Why do you think they don't have mercy? How could they even be reading these books if they don't have mercy? Já zopakuju ještě otázku, že byla řečeno, že bez kapky milosti nelze poznat Krišnu a údajně ne všichni, kdo se snaží studovat vědomí Krišny, tu kapku milosti mají, tak Maharaj říká, ta kapka, proč by ji neměli mít, když čtou knížky o Krišně. The mercy is there available for everyone. It's up to us to accept it or not. Ta milost je dosažitelná pro všechny a je na nás, jestli ji přijmeme nebo ne. That verse I was quoting in this regard, that states like that. Prasada lesha anugrahita evahi. One has to accept that mercy. Ten verš, který jsem citoval, tak tam to je řečeno, že jenom je potřeba přijmout tu milost. Any other question? Right, please. Hovoril na prednáške, že máme sa vyvarovať myslením, že chcem si užívať Krišnu. Ako zistím, že premýšľam týmto spôsobom, ako sa môžem vyvarovať? Že Maharaj mluvil o tom, jak se máme vyhýbat myšlenkám, že bych si chtěl užívat Krišny, tak jak zjistím, že takové touhy mám a jak se jich zbavit. That you said we should avoid even thoughts of enjoying Krishna. So how do I know that I may have such desires and how should I avoid them? One should always cultivate very strongly the mood of service to Krishna. Že bychom měli pořád velice silně kultivovat náladu služby Krišnovi. Devotees are enjoined to be introspective. A je dán pokyn, aby oddaní byli introspektivní. It means to analyze one's own mental position. Znamená, aby zkoumali svoje mentální rozpoložení. So one can do so. A to je možné dělat. And see what is my attitude. A můžeme vidět, jaký je můj postoj. We see Madhavendra Puri, he did that. Vidíme, jak to dělal Madhavendra Puri. He was thinking how to serve Krishna by offering the nice kheer or milk preparation that was being offered in the temple. He was thinking, if I could taste a little bit, then I will understand how to offer that to my deity.
On myslel na to, jak sloužit Krišnovi, že by mu uvařil kýr, který se nabízel v jednom chrámu. Si říkal, kdybych to mohl trochu ochutnat, tak bych potom věděl, jak to dělat a nabídl to svému božstvu. But he thought that within that thought there could be mixed some trace of enjoying mood, therefore he condemned himself. A potom si myslel, že v téhle myšlence může být nějaká příměs chuti si užívat a proto zavrhoval sám sebe. So a devotee should always examine his motives. Takže oddaný by pořád měl zkoumat svoje motivy. It's very important. To je velice důležité. Otherwise, sometimes in the name of devotional service, we are performing so many activities which it may be mixed, the desire to serve Krishna and the desire to enjoy the facilities of doing so or the praise for doing so. Jinak někdy můžeme dělat oddanou službu, kde je smíšená touha dělat to pro Krišnu, ale zároveň touha užívat si nějakých výhod nebo chvály, kterou to přinese.